Vítejte, upečeme si citronové řezy. Recept měsíce dubna z charitativního kalendáře Sladké mámení. Na citronové řezy potřebujeme 120 g moučkového cukru, 60 g krupicového cukru, 6 vajec, 60 g hladké mouky, 60 g bramborového škrobu, šťávu a kůru z jednoho citronu, 200 g másla, 140 g krupicového cukru, šťávu a kůru z jednoho citronu, 200 g moučkového cukru, 40 ml citronové šťávy a 1 lžíci oleje. Z bílku a krupicového cukru ušleháme sníh. Žloutky vyšleháme s moučkovým cukrem. Přidáme nastrouhanou kůru z citronu, citronovou šťávu, sníh z bílků, mouku prosetou se škrobem a promícháme. Těsto rozetřeme na plech vyložený pečícím papírem a ve středně vyhřáté troubě upečeme. Svaříme cukr s citronovou šťávou a nastrouhanou kůrou. Vyšleháme změklé máslo a vmícháme vychladlý sirup. Vidličkou narušíme strukturu biškotu a sundáme pečící papír. Rozkrojíme na půl. Jednu část biškotu potřeme krémem a položíme druhou část biškotu. Do hladka vyšleháme cukr s citronovou šťávou a olejem. Povrch řezu potřeme citronovou polevou. Po zasunutí polevy krájíme. To je pro dnešek vše. Těším se na vás u našeho dalšího společného pečení. Mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.